program starý 20 let, tak ví, že jsem o přistěhovalcích hovořil v době, kdy ti přistěhovalci ještě ani nevěděli, že nějaká Česká republika existuje, protože nebyl internet, nebyly mobilní telefony, tak oni ještě ani nevěděli, že jsme a že jsme takový ráj. I když já bych ten náš ráj nikomu nedoporučoval. Půl roku je tma, půl roku mrzne, tak já si myslím, že na země kouli jsou daleko lepší místa, kde je léto celý rok a kde ty banány nebo kokosové ořechy padají ze stromu sami. Já bych se sem rozhodně nehrnul, takže bych těm přivandrovalcům doporučoval, aby se to. Ale faktem je, že pokud by se postupovalo podle toho původního programu, tak by se sem nedostal ani jeden přivandrovalec. A ne, aby tady dneska měli obrovskou 5. kolonu, která nám tady staví mešity a minarety a za chvíli nám z nich budou kázat, anebo budeme muset vždycky klekat směrem k východu. Na kobereček a směrem k východu. No tak to když už teda kleknou na kobereček, tak aspoň směrem k západu, ne? Konec konců víte, že když se někam prchá, tak zásadně směrem na západ. Protože za celou tu historii minulou jediný, kdo prchal opačným směrem, to znamená ze západu na východ, byl jakýsi zpěvák Reed, který utekl z Ameriky do bývalé Německé demokratické republiky. Tam udělal kariéru, že a tak dále. Ale to byl jediný, protože jinak i cikáni mají víc rozumu. Víte, jak to bylo? Když se otevřely hranice do Sovětského svazu. Všichni tam prchali, že tam je něco zadarmo a tak všichni tam prchali. Jediný Gejza Lakatoš vylezl na strom. A reportéři československé televize se ho ptali: Gejzo, proč jsi na stromě, když všichni utíkají do Moskvy? No, já jsem na stromě proto, aby mě neušlapali, až budou prchat zase zpátky. Dámy a pánové, poslední připomínka nebo poznámka. Mě hrozně mrzí jedna věc, že se to naše hnutí, společné hnutí, protože v tom jsme všichni bez ohledu na stranickou příslušnost, že se to tříští. Neustále se zakládají další a další strany, straničky, pastraničky, ale to k ničemu nevede. Je zapotřebí, abychom se všichni semkli do jednoho šiku, protože jedině v jednotě je síla a jedině když budeme jednotní, porazíme to, co stojí proti nám. Děkuji.